Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 129 Valašský Express linky X2 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Valašské Meziříčí a Půchov. Pravidelný odjezd v 15 hodin 29 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train number 129 Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží is approaching platform 1, track number 3 of the station building. The train goes on to Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Valašské Meziříčí and Puchov. Scheduled departure at 3:29 p.m. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 129 Valašský Express linky X2 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Puchov, přijíždí k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train number 129 Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží to Puchov is now arriving platform 1 track number 3 of the station building. Please pay attention while the train is approaching. Vážení cestující, prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3728 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bludov a Kouty nad Desnou. Pravidelný odjezd v 15 hodin 59 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili podchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Osobní vlak číslo 3731 společnosti České dráhy ze směru Kouty nad Desnou přijede k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Prostějov hlavní nádraží a Nezamyslice. Pravidelný odjezd v 15 hodin 57 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3731 společnosti České dráhy ze směru Kouty nad Desnou, který dále pokračuje ve směru Nezamyslice, přijíždí k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3734 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, pravidelný příjezd 17 hodin 58 minut, který dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3734 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice,
Pravidelný příjezd 17 hodin 58 minut, který dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3737 společnosti České dráhy ze směru Kouty nad Desnou přijede k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Prostějov hlavní nádraží a Nezamyslice, pravidelný odjezd 17 hodin 57 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, zpožděný osobní vlak číslo 3737 společnosti České dráhy ze směru Kouty nad Desnou, který dále pokračuje ve směru Nezamyslice, přijíždí k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3734 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, pravidelný příjezd 17 hodin 58 minut, který dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Vážení cestující, zpožděný osobní vlak číslo 3734 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bludov a Kouty nad Desnou, pravidelný odjezd 17 hodin 59 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili podchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Vážení cestující, zpožděný osobní vlak číslo 3734 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, který dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou, přijíždí ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 122 Valašský expres linky X2 společnosti České dráhy ze směru Bůchov, pravidelný příjezd 18 hodin 33 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku vznikla mimo území České republiky. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The International Express number 122. Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Buchow scheduled departure at 6:34 p.m. going on to Praha hlavní nádraží is about 15 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 122 Valašský expres linky X2 společnosti České dráhy ze směru Bůchov, pravidelný příjezd v
18:33, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku vznikla mimo území České republiky. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The International Express number 122. Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Buchow scheduled departure at 6:34 p.m. going on to Praha hlavní nádraží is about 15 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the delay train. Vážení cestující, prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující. Vážení cestující, prosíme pozor. U druhého nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující. Vážení cestující, rychlík číslo 902 Bouzov, linky R12 společnosti České dráhy ze směru Šumperk přijede k prvnímu nástupišti na třetí kolej od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Prostějov hlavní nádraží a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18:42. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 122 Valašský expres linky X2 společnosti České dráhy ze směru Buchov pravidelný příjezd v 18:33, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku vznikla mimo území České republiky. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The International Express number 122. Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Buchow scheduled departure at 6:34 p.m. going on to Praha hlavní nádraží is about 15 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the delay train. Vážení cestující, rychlík číslo 902 Bouzov, linky R12 společnosti České dráhy ze směru Šumperk, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijíždí k prvnímu nástupišti na třetí koleji od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Spoždění mezistátní expres číslo 122 Malašský expres linky X2 společnosti České dráhy ze směru Buchov přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18:34. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili podchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Ladies and gentlemen, the delayed International Express number 122 Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Buchow is approaching platform 2 for service track number 2.
The train goes on to Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 6:34 p.m. Vážení cestující, zpoždění mezistátní expres číslo 122 Valašský expres linky X2 společnosti České dráhy ze směru Bůchov přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 34 minuty. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili podchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Ladies and gentlemen, the delayed International Express number 122 Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Bůchov is approaching platform 2 for service track number 2. The train goes on to Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 6:34 p.m. Vážení cestující, zpoždění mezistátní expres číslo 122 Valašský expres linky X2 společnosti České dráhy ze směru Bůchov, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Ladies and gentlemen, the delayed International Express number 122 Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Bůchov to Praha hlavní nádraží is now arriving platform 2 for service track number 2. Please pay attention while the train is approaching. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3739 společnosti České dráhy ze směru Kouty nad Desnou přijede k prvnímu nástupišti na třetí kolej od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Prostějov hlavní nádraží a Nezamyslice, pravidelný odjezd v 19 hodin 0 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3739 společnosti České dráhy ze směru Kouty nad Desnou, který dále pokračuje ve směru Nezamyslice, přijíždí k prvnímu nástupišti na třetí kolej od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3736 společnosti České dráhy ze směru Prostějov hlavní nádraží přijede ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bludov a Kouty nad Desnou, pravidelný odjezd v 19 hodin 0 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům na druhém nástupišti použili podchod. Přecházení přes koleje je zakázáno. Osobní vlak číslo 3736 společnosti České dráhy ze směru Prostějov hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou, přijíždí ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3736 společnosti České dráhy ze směru Prostějov hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou, přijíždí ke druhému nástupišti služebně na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.